Čau, čau, já vás všechny zdravím, hele, takže dneska prostě masakr, teploučko, krásně sluníčko, ne, úplně paráda prostě. A jeli jsme právě z města, byli jsme na rehabilitaci, bohužel teďka budeme chodit každý den, takže nemám z toho absolutně radost, dámy a páni, tak tohle je síla, já jsem tohle jsem teda nečekal, že ty rehabilitace budou každý den, to je prostě jako síla, takže vůbec nemám představu, jak to bude, a že jedno vyšetření trvá hodinu něco, takže jako masakr. Takže to by bylo tohle, ale to jsem hlavně vám chtěl říci, ještě k tomu dojdeme. Šli jsme takhle ke Kauflandu, hele, že jsme si nakoupili něco málo, že zase necela tisícovka prázd, zase prostě to je v bytli, hele, Za jednu malou tašku necelých tisíc korun, no tak to je síla, no tak dámy a pánové, tak já fakt nevím kam to dopracujeme, hele. prostě masakr, ne? No, a jdeme z Kauflandu, už se vlastně blížíme k že jo, chcem složit nákup. A teď jsem zahledl známého Černocha, říkám, ty kraso, cože? Však to je Andrej, Andrej Travel, cestovatel na, z YouTube. Ty kraso, fakt, že jo, já jsem nevěřil. Ale fakt normálně tam prostě byl, seděl tam, zrovna tam s někým komunikoval, mluvil a byl tam podle mě i se svou ženou myslím, že to byla jeho paní. Takže děti tam neměl, ale byli prostě taky na nákupu. Prostě taková náhoda dneska, že jsme se tam střetli. Říkám, to není možné, A říkám, to není možné. No, takže fakt, že jo, takže úplně paráda. A samozřejmě jsem to hned natočil, že jako by to jsem úplně roztlučilo srdce, úplně fakt, jak ještě nikdy, hele, jak kdybych byl před nějakým koncertem, znáte to, ten pocit. A říkám, to není možné, já jsem se úplně, úplně roztřesl, já jsem normálně nebyl ani schopný prostě v klidu držet telefon a točit, fakt. <laughs> Nevím, jak to máte vy, ale jsem na to to se mnou zamával, to jsem nečekal, já jsem myslel, že budu v klidu, normálně, ale prostě tohle je velká ikona YouTube. a prostě je to masakry. je to fakt masakry, je to prostě experto to a já mu tleskám a moc mu fandím. prostě je to fakt borec. Uh, takže jsme se teda střetli. Vyjel se i pár fotek, byl jsem i ze své přítelkyní, budoucím manželkou a ještě s dcerkou, hele, Ninou, Nelou. Takže za mě úplně super brzy prostě paráda, takže rozhodně dneska můžete očekávat, dámy a pánové, premiéru v 18.00 na YouTube, takže to už čekajte, Stojí to za to a já do teďka jsem prostě v šoku a nemůžu tomu věřit. Škoda, že jsem se neoholil dříve, ale vypadám tam no, katastrofálně. Docela mi tohle vadí, protože jako na tohle si docela potrpím. No, prostě jsem to nečekal, bylo to prostě náhodný, nečekaný to bylo a prostě to přišlo. No, tak říkám, to je jedno, no, tak prostě to natočím. Hlavně, že budeme spolu na videu, budeme prostě společný vlog, prostě rychlý, rychlovka, prostě boom, prást. A jsem za to úplně šťastný. Takže moc, moc, moc vám děkuju, děkuju, Jo, moc děkuju A doufám, že se tedy ještě potkáme a natočíme spolu videa, protože bych chtěl s tebou natočit nějaký videa, a mohli bychom spolu naklidně na průzkum. Hele, já věřím, že by to bylo určitě zajímavé. A tak to by bylo pecka, hele. Protože vždycky jsem se chtěl spojit s nějakým uh, hodně velkým youtuberem, který prostě už je někde jinde. A to by bylo super. Takže uvidíme, no, jelikož vlastně, co vím, tak oni vlastně bydli tady, takže by to bylo úplně super a mohli bychom se vždycky sejít domovice a bylo by to paráda, no, takže uvidíme, no, jestli na to přistoupí, ale bylo by to fajn, já si myslím, že by to byla velká sledovanost, že jako průzkumy jedou, a i mě to samostatného zajímá, zajímá to hodně lidí, je to fakt zajímavé, prostě ta historie, všechno, jak to chátra to, jak prostě to nechávají tak. Na pospas je to, je to fakt pláče, to neuvěřitelné, ale je to tak, no. Takže to by bylo všechno, já vám moc děkuju, že jste to dokoukali až sem. A pokud nemáte odběr, můžete to samozřejmě zanechat, zanechat like, komentář a tak, už to znáte. A ještě v blízké době se můžete samozřejmě těšit, už jste zaznamenali a viděli jste malinký kousek Call of Duty, uh, Call of Duty Blacks, Black, Call of Duty Black, teď jsem se trošku zamotal, ty krása. Call of Duty Black Ops Cold War. Ty krásno, na to se těšil úplně moc, jsem to říkal i předtím, jak jsme hráli Call of Duty Modern Warfare, to prostě říkám, tyjo, to je prostě moje srdce a to je prostě TOP jo takže rozhodně můžete očekávat v blízké době i multiplayer s Adam Čínem doufám, že už víte o kanálu Adam Číno takže rozhodně, hele, Adam Číno najďte tam Adam Číno IT rychle tam najdete na jeho kanál, protože stojí to za to, je to prostě bomba, o mě hrozně baví, má super hlášky, má fakt jako hej, super hlas, mohl by normálně dělat dubbing z fleku hned, to říkám hned. A jeho prostě streamy her jsou prostě bomba, stojí to za to, je to fakt pecka a já věřím, že to bude nejenom u streamu her, ale že toho bude i více, že bude i ostatní věci. Takže takhle je moc horko, paří to jak si mě, to masakr. Ale nám to tady pěkně roste, už se nám pěkně vyrostly rajčata. Víte, to je prostě masak. Hle, Máro, vidíš to? To je mazec. Takže takhle zdravím pořádného bouchače, kameníka. Hle, Máru, čau, čau. Máro, největší prostě boric. <tí> zdravím vás všechny a zdravím samozřejmě Jacoba hele, z Křižné. Křižná zdraví Křižnou, čau, čau. A rozhodně v blízké době se taky musíme sejít a natočíme ten průzkum, nějaký vlog a ještě něco spolu vymyslíme samozřejmě. Takže to bylo všechno, hele, já se s vámi loučím, protože jsem ještě dneska nebyl doma, až teď konečně jsme skončili se všem vyřizováním a to, že jsem byl v Kelči, v masákre. A uvidíme, co teda dneska podniknem, jestli to kolovduty ty nebo ještě dokonce, ještě jsem podotknout rychlovka. Far Cry 6, dámy a pánové, čeština bude hotová 100%, takže je úplně bomba. Takže rychle naletěná na lokalizace, Net, stáhněte si manažer přihlaste se tam a přes manažer se stahuje právě daná čeština na Far Cry 6 opravdu ještě včera nebo dneska 98% přeloženo, takže ty kráso dámy a pánové krásně luxusně v češtině, ty kráso to bude prostě bomba, to bude prostě top a to se moc těším a proto to právě teďka nepaříme protože vím, že právě že ta čeština se dělá a už bude téměř hotová, možná už dneska nebo zítra, já vyměřím, že jo. Fakt jedou pecky, je to bomba a ještě Red Redemption 2 je taky čeština, přes 80%. Takže se určitě co těší, to bylo všechno, ale já to moc už natahu, už moc kecám a mějte se fajn, myslíte pozitivně, všechno bude dobrý, máme krásné počasí, sice málo vody, ale hodně více. Tak zatím, čau.